My fellow citizens, at this hour, American and coalition forces are in the early stages of military operations to disarm Iraq, to free its people, and to defend our world. Ještě než začneme o Bilderberg Group, dovolte, abychom vám jenom řekli drobnou věc. Soutěž o knihu ze speciálního videa dnešním dnem končí. Bohužel, výherce příští týden dostane do své schránky slíbenou knihu. A co je tedy Bilderberg Group? Tvrdí se, že jde o elitářskou skupinu mocných, kteří tahají za nitky světového systému a přesně tomu se dnes podíváme na zoubek. Tak nejdřív. Kde se vzalo toto označení? Bilderbergská skupina byla založena v roce 1954 v hotelu Bilderberg v Oisbecku v Nizozemí. Odtud tedy název. Do skupiny těchto elitářů patří magnát David Rockefeller, rodina Rothschildů, Morganů, Fordů, nizozemská královna Beatrix a další magnáti průmyslu, bankovnictví a politiky. Na svém počátku měla Bilderbergská skupina zhruba 75 členů. Postupně ale nabobtnala až na v současnosti odhadovaných 130 členů. A co má být jejím hlavním posláním? Samozřejmě prosazení svých cílů pomocí nastrčených loutek, které plní potřeby skupiny mocných za příslib peněz a moci. Říká se, že cílem Bilderberg Group jsou hlavně mocenské pozice v jednotlivých zemích. Zájmy jednotlivých států tu nejsou důležité. Ty je třeba rozvrátit a zcela ovládnout celosvětové dění. Jedním z děsivých bodů plánu je i regulace počtu obyvatel na planetě a absolutní moc a nadvláda nad všemi zeměmi. Vývoj a celkovou geopolitickou situaci by prý totiž chtěli určovat pouze oni. Říká vám něco termín The New World Order? Nebo Nový světový řád? Možná už jste to slyšeli a někteří z vás i vědí, o co jde. Pro ty méně informované rád vysvětlím. Přesně o něj tady kráčí a zahrnuje vše, co si pod takovým názvem umíte představit. Půjde o zcela novou strukturu vedení moci na této planetě. Mezi plány Bilderberg Group údajně patří vytvoření jakéhosi evropského superstátu a Asijské unie. Třetím pilířem pak má být samozřejmě i USA za podpory minimálně Kanady a lépe i Mexika. Na novém světovém řádu se tedy údajně tajně pracuje už desítky let. A poznámka bokem. Jakýsi evropský téměř superstát tu už přece máme a jsme jeho součástí. Nemyslíte? Pokud si myslíte, že jde o vrcholnou špici ledovce ulítlých konspiračních teorií, zkusme se zamyslet nad tím, proč hosty Bilderberg Group bývají politické osobnosti, které pak čirou náhodou uspějí ve volbách? A o kom tu třeba tak jako například mluvíme? Například o bývalém britském premiérovi Tony Blairovi, který k ním patřil ještě před svým nástupem do úřadu a po svém zvolení byl jedním z klíčových spojenců USA při invazi v Iráku, odůvodněné držením jaderných zbraní, které se, jak na potvoru, nikdy nenašly. Irák je konec konců ve hře Bilderberg Group prý pořád. Je tu totiž ropa. Hostem setkání Bilderberg Group byl také Barack Obama, bývalý prezident USA. A koho tu máme dalšího? Například dalšího bývalého prezidenta USA, George Bushe juniora, a nebo také George Bushe seniora. Divák teď promine. Kdybychom měli vyjmenovat další známé osobnosti, tohle video by trvalo podstatně delší dobu. Konec konců, kdo má zájem, jistě si na internetu další jména doplní. Není těžké je najít. Tušil by z nás vůbec někdo, že své zástupce na setkání Bilderberg Group měla i Česká republika?
Mezi pozvanými na toto setkání byl prý i Alexandr Vondra, politolog Jiří Pehe, bývalý ministr a diplomat Michael Žantovský nebo Karel Kovanda. Je možné, že jde jen o setkání pánského klubu, kde se diskutují ze zájmu o věc ty nejdůležitější problémy světa, nebo tu opravdu jde o něco víc? Až do 90. let 20. století se o Bilderberg Group totiž nevědělo a její utajení a ochrana byla a je podporována všemi významnými tajnými službami, CIA počínaje a GSG konče. Je možné, že jde při takové bezpečnostní ochraně jen o spolek diskutujících? Nebo o dobré doutníky a výbornou whisky? A perlička nakonec. Spekuluje se o tom, že mezi nástroje pro plošné snížení lidské populace patří i různé uměle vytvořené biologické zbraně, které se nenápadně šíří v podobě různých nemocí. Pánové, doufáme, že se vám naše video opět líbilo. A co si myslíte o dnešním videu vy, naši soudci? Jde jen o přehnanou představivost? Nebo existují skutečně stínové vlády a tento svět žene jen honba za penězi a oddanost konzumu? Napište nám to prosím do komentářů pod videem a my vám zase rádi odpovíme jako vždy. Protože už se stáváme všichni společně komunitou lidí, kteří rádi bádají po pravdě a nejen po ní. Budeme se na vás těšit jak jinak, nežli jako vždy příští týden na kanále Záhad života TV, anebo společně s časopisem Záhad života. Já vám děkuji moc za váš čas a doufám, že se vám naše video líbilo. Pokud ano, prosím, zanechte palec nahoru nebo odběr. Mějte se krásně.